Čau Tradere, vítej na kanále AATrader. V dnešním videu to bude taková rychlovka. Podíváme se na vlastně ty analýzy, které jsem zmiňoval včera, což je Bitcoin, australský dolar, zlato, SPX, něco si k tomu řekneme a podíváme se vlastně, jak to aktuálně vypadá. Takže rovnou začneme. Dneska to není ani skrz live stream, dneska to nahrávám čistě jako videjko, že jsem přišel pozdě. A včera jak měl přijít ten elektrikář, tak ani nepřišel, takže jsem čekal zbytečně, takže takový nic moc. A no to je jedno, prostě jdem na to, koukneme na Bitcoin. Když se podíváme, co máme tady, tak vlastně já včera, to bylo tady, když jsme byli v těchto úrovních, tak vlastně jsem sem kreslil nějaký takovýhle plán, že teda jsem chtěl vidět, že pojedeme nahoru s tím, že... sakra, mi tu překáží sluchátka, pardon. S tím, že vlastně, tím, když pojedeme nahoru, tak bych chtěl brát nějakou long pozici. Když se podíváme, tak vlastně tady můžeme vidět, že jsme teda jeli. Tady jsme krásně respektovali tenhle ten gap, odkud jsme jeli dál, pak jsme vytvořili nový gap. Ten byl vlastně taky krásně respektovaný, sice jsme uzavřeli pod ním, což je tady, ale z hlediska té myšlenky, kdy vlastně máme trefit gap, odjet a nemáme se dostat pod swing low, tak to bylo respektovaný. Pak tady další, vlastně můžeme vidět další gap, který jsme zase trefili a jeli jsme pro likviditu sem. Aktuálně jsme teda vybrali likviditu nad tímhle s tím zásadním high a tímhle s tím zásadním high. Když se podíváme, jak to vypadá na vyšším timeframeu, tak za mě to nevypadá moc na pokračování dolů. Tím, že jsme vlastně vypumpovali až takhle vysoko a nepřišla tady otočka hned. Ještě teda se uvidí, protože přece jenom jsme vybrali likviditu, bylo to stažený rychle dolů a když skočím na 15. Tak tady impulzivní reakci máme, ale každopádně budu čekat, co se tady vyvine, jestli tady uděláme nějakou range, potom to třeba vyberem a začneme to otáčet dolů, tak tu chvíli za mě by to asi shortový bylo, ale pokud to tady protáhneme jakoby nahoru a breakneme v podstatě vejš, tak za mě je to spíš bullish a pak bych čekal na nějaký pullback pro potenciální long, i když celkově furt je tady ta myšlenka, že bychom měli jet pro to výklou. Ale teď jsme vybrali tuhle likviditu, máme tady impulzivní reakci, takže teď prostě jsem bullish a očekávám, že jedeme pro likviditu nahoru. Tady jsme nějakou vybrali, jak jsem říkal, ale pokud tady nebude reakce a spíš naopak půjdeme dál, tak si myslím, že pojedeme prostě pro tohle nebo tohle high. Takže tam bych do té doby byl bullish. Ve chvíli, kdy vyklepneme tohle high, tak tam už zase naopak je potenciál, že pokud přijde nějaká reakce, nějaká otočka dolů, tak bychom odtud mohli pokračovat zase níž pro tohle a tohle low. Tak, z pohledu Bitcoinu bych řekl, že je to všechno. A když se koukneme na australský dolar, tak vlastně co jsme řešili tady, jsme řešili to, že jsme vybrali zásadní high, přišla tady impulzivní reakce, protože jsme breakli, měli jsme tady gap, zásah gapu, impulzivní reakce, gap, zásah gapu, impulzivní reakce, gap, zásah gapu. Teďka sice úplně impulzivní reakce není, ale furt se tady dá očekávat, vzhledem k tomu, že vlastně furt tady respektujeme tenhle ten gap a tím, že je to 4-hodinový gap a já tady na to místo se kouknu na 15-minutový timeframe, tak tady můžeme vidět, že jsme trefili ten gap a impulzivním pohybem jsme jeli dolů, tím pádem tady z toho reakce byla. Aktuálně se tady za mě tvoří likvidita, to znamená, tady máme high, tady máme high, tady máme high. Pokud to vyberem, tak by mohl být zajímavý short tady z těch míst, to znamená po breakoutu směrem dolů, tak z nějakého gapu shortovat stopka nad tím high a target tady na tom low.
Tohle to by za mě dávalo smysl, nebo dává smysl, protože tady máme teďka velké množství likvidity nad tímhle s tím high, nebo nad těmahle highs, je to vlastně triple top. A pokud bychom to vyklepli, tak je za mě velká šance, že prostě pojedem dolů, protože stále bychom respektovali vlastně tenhle ten gap a stále bychom dodržovali tenhle ten downtrend a tím, že tady jsme nevybrali žádnou podstatnou likviditu a poslední likvidita byla tady a odtud nepřišla žádná reakce, spíš naopak jdem furt dál, tak bych tady čekal, že vyklepnem něco a budem pokračovat pro likviditu dolů, ať už tady, nebo spíš tady. Za mě tohle je ta hlavní úroveň. Takže to je aktuální myšlenka na australském dolaru. Takže tohle asi budu hlídat a budu chtít obchodovat, i když jsem, myslím, že jsem to říkal, nebo minimálně na to myslím, že tenhle týden úplně nechci tradovat, spíš chci backtestovat, ale jo, nějak to nevychází, takže zatím jsem toho moc nenabacktestoval. Každopádně tenhle týden jsem chtěl spíš backtestovat než tradovat, ale tenhle ten setup za mě vypadá hezky, takže pokud přijde, tak ho budu brát, i když jsem, doufám, včera říkal, že nemám v plánu obchodovat tenhle týden. Tak tohle je, co se týče australského dolaru, jdem se kouknout dál. Tak, tady zlato, rychle kouknu, jaká byla celková ta myšlenka. Jasný, tady máme 4-hodinový gap, což, jo, tady ještě překáží tohle. Můžu dát taky pryč. Tak, a tady jsme měli 4-hodinový gap, tady vlastně jsme vzali likviditu, breakli jsme dolů s gapem, tady jsme ho zasáhli reakce. Moje očekávání bylo, že tady z toho gapu přijde impulzivní pohyb dolů. Impulzivní pohyb vlastně máme tady, nebo to jakoby byla ta reakce a ve chvíli, kdy se tohle stalo, tak já jsem čekal, že z toho gapu chci vidět prostě, že to zasáhnem, breaknem dolů a pojedem dál. Bohužel tady jsme jeli v uptrendu, pak jsme breakli nahoru, tím pádem ve chvíli, kdy tady jsme breakli nahoru, se nám otočil trend a aktuálně je to za mě spíš bullish a čekal bych, že v tuhle chvíli vyklepnem likviditu a dojedeme si ještě pro nový high, že uděláme něco takového. Takže tady za mě ta myšlenka vlastně byla invalidovaná, to je jedno. Tak, to je z pohledu zlata a na SPXku. Tak tady zase se musím mrknout, jaká byla myšlenka. Tak, tady vlastně aktuálně jsme zasáhli daily gap, zároveň jsme tady vzali likviditu, tím pádem jako myšlenka je furt taková, že bychom měli jet sem pro to high. Teď tady máme double top, takže o to víc likvidity a tím, že jsme tedy trefili nějaký ten bullish gap, tak by mě zajímalo, jestli tady přijde nějaká bullish reakce. Což pro mě, aby tady přišla bullish reakce, tak bych asi chtěl vidět, že se dostaneme na tohle z toho high, že tady jakoby breakneme. A potom při nějakým, já nevím, vytvoření likvidity, pak výběru likvidity, tak třeba potenciální long. Vlastně tady z toho místa po výběru nějaký likvidity. Ale to je zatím daleko. A když se koukneme tady blíž, tak samozřejmě teďka, jelikož jsme ještě se nedostali na to high, tak tady za mě dává smysl po výběru likvidity, vlastně co tady máme ještě. Já jsem chtěl vidět, že zasáhneme ten hodinový gap a pak přijde nějaká reakce dolů. Mrknu, jak to vypadá tam, na té 5C. Jo, ještě si zaznačím ten gap, jsem ho nezaznačil. Tak, když se kouknem sem, co tady je? Tady jsme v podstatě trefili ten gap. Přišel tady breakout, takže teoreticky vlastně to asi tady bylo na nějaký shortový setup a ten mi nevyšel. Každopádně tady jakoby zatím celkový ten bias je furt bearish. Takže tady za mě dává smysl počkat si na nějaký výběr likvidity nahoře, což je tady. A po výběru likvidity čekat, jestli přijde nějaká reakce a až v tom případě nějakou
potenciální short pozici tady vyhledávat. Do té doby asi za mě je to no trade zóna. Pokud tady budem, čím díl tady budeme rangeovat, tím víc bych věřil tomu, že ve chvíli, kdy přijde swing feather pattern nad tím high, takže by potom po nějakým breakoutu směrem dolů s gapem mohl být pěkný short se stopkou vlastně nad tím high, které vezme tu likviditu a s targetem. Pak záleží, jak to bude vycházet. Buď nějaký signifikantní low, případně tady, že jo, máme to low v tom downtrendu, takže něco takovýho. Ale tohle to úplně se mi nelíbí, to za mě tady ta price action není úplně ideální a hlavně už dlouho jsme nevybrali zásadní likviditu nahoře, tím pádem upřímně věřím tomu, že si dojedem klidně až tam nahoru. Takže tady třeba ten trade určitě ani bych nebral, ale je fajn to tam mít zakreslený a sledovat. Kouknu. No, jak říkám, ten australský dolar za mě dává jediný smysl, ostatní jsou takový nic moc. No, takže za mě akorát ten australský dolar a to je všechno. Uvidíme, jak se to dneska vyvine. Kdyby to padlo na New Yorkskou session, že to vyberem, breakneme dolů, tak úplně ideální. Kdyby to vlastně bylo... někde tady, že bychom vlastně ve 3, ve 4 hodiny to tady vzali, tak v tu chvíli za mě ideální short z gapu. Stopka nad tím high. Target tady. Takže na tohle budu čekat. Nastavím si alert tady na ty highs a budu to sledovat. Tak jo, to je za mě dneska všechno, dneska taky kratší. Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, tak dej klasicky like sem pod video, případně okomentuj, kdyby jsi měl nějakýkoliv dotaz, připomínku, kritiku, beru všechno a za všechno jsem rád. Případně sdílej, aby se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn nebo tradingu obecně, tak dej odběr, aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska bohužel červeným svíčkám zdar!